tedy, jdu jak chci a třeba tam ten klad, zkusíme to na něj. Zamiš na něj ten klad. Vykejš na hlas, zavřu pravadlo a pomaličku budu zvedat hůlku, žádné prostě pohyby, jo? Tak pojď zkus to. Vingard je v levioze. No, pomaličku zvedej. Super. A dolů, nesmí ti spadnout, pojď dolů, dolů. Nesmí ti ale spadnout. Dolů, polož ho až na zem, nesmí ti spadnout. Super, jak vidím, tak ty praxe dělá perištorie. Slyším, až tady zase mě první zkoušku z pozemí. Vítám ti mezi mladými pozemníky. Mně si dají toto píšet, že tohle se přišel, jo?